Jedna věc je jen tak trénovat a druhá věc je vyzkoušet si ty svoje nabitý zkušenosti v praxi a to je právě to, co chci dneska zkusit, abych viděl, jak na tom jsem. A myslím si, že i další důvod, proč tohle to dělám, je ten, že chci prostě ukázat lidem, že i 31-letý fotr od dvou dětí se může zvednout a může za sebou něco dělat a může začít třeba i boxovat a možná i vyhrát zápas v boxu. Vojto, je to ready. Ale Petr znám 20 let, takže pro mě prostě ideální parťák na to si vyzkoušet s ním první zápas v ringu. Je to kámoš, ale šetřit ho dneska nebudu, takže do toho chci jít naplno. To samý očekám od něj, takže si myslím, že to bude zábava dneska. Pedro, takhle to dělají boxeři. Ten úvod musíte mít prostě, nemůžete mít dvě kolena, nemůžete mít tejpy na ramenou, to co je vidět, stílka, tak nemůžete mít zatykovaný. Při zápase nechci vidět hlavní fauly. Úder otevřenou zbraní, hlava nahoře, držení, strkání. Prostě chci vidět zápas fair play, OK? Ale myslím si, že co by si z toho lidi mohli odnést, tak je to, že mě bude teď 32 let, box dělám necelý rok a myslím si, že prostě je důležitý, aby si člověk furt dával nějaký výzvy před sebe, aby prostě nezakrněl, aby si na sebe vyvíjel pořád nějaký jako lehký tlak, aby prostě člověk furt měl nějakou motivaci něco dělat. Nikdy není pozdě začít něco dělat. Což já jsem živý důkaz, protože v 31 letech začít boxovat a chodit do fitka, schodit 15 kilo, není úplně brzo a i tak to jde, takže nikdy není pozdě, můžete začít hned teď. Vojto, myslím si, že jsem tvrdší boxer a proto dneska vyhraju. Ale Pedro, doufám, že jsi přetočil nějaký videa, protože si myslím, že po tadyhle té akci tak nějakou dobu nebudeš moc používat úplně čelistí na 100%, tak doufám, že jsi na své myslel, kámo. Jdeme, Vobito, jsi můj. Vím, jak se cítí Iron Man. Nevíš, nemáš prachy. Nemám prachy, nevím. Nevím, nemám ty peníze, ale... Já jsem ready, Vojto.
Pedro, jdem na to. Thank you.
tam bude. Takže v tomto zápase vyhrává RFC Roh Modrý. Super, jsem rád, že jsem to vyhrál, že nemusím vymlouvat na tu nohu, na křáplou. A je to prostě náhoda, prostě mě tam prošla a vyšlo to, no. Myslím si, že jsme na tom hodně podobně a že jsem měl prostě dneska o něco víc štěstí já. A každopádně buďte velký respekt za to, jak to dneska odboxoval, a fakt se to nezdá. Ale ten zápas je mnohem náročnější než jakýkoliv tvrdý sparring. A jsem rád, že jsem si to zkusil, a hlavně jsem rád, že jsem vyhrál. Jo, tak chtěl bych pogratulovat Petrovi, má dobrou ránu. Bylo to super, děkuju. Bylo to hustý, ale jak jsem udal na ten spodek, tak ho to rozhodilo. A pak toho háka, ten mi tam hrozně, hrozně se. To bylo, jak kdybych mátil do pytle. Poprvé jsem dal člověka, ty krásy. Je to hustý, no. Prostě na ten spodek, že to rozhodilo, a pak to bylo takový chvíli. A ty tam taky dal pěknýho háka, ty vole, na tu hlavu. Máš mrdu v té ruce, vole. No takhle, trošku mi bolí. Takže pocity jsou úžasný. Petr navzdory tomu, že se týden před zápasem opravdu ošklivě zranil, měl vyvrklej kotník. Museli jsme překopat celou taktiku zápasu. Tu Petr doze zbytku přetavil ve vítězství vlastně, takže já jsem strašně spokojený. Jsme rádi, příprava byla strašně moc náročná, takže to je asi tak k tomu zápasu, no. Prostě jsme rádi, Petr makal, je tu dříč, je to obrovský dříč. Nikoho jsem takovýho nepotkal, on opravdu maká, chodí na ty tréninky, je poctivý a teď jste to sami viděli, projevilo se to v tom zápase. Navzdory opravdu tomu ošklivému zranění předvedl úplně super výkon. Pocit vítězství na konci, nic lepšího už není. Opravdu super. Tak jo, to bude pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, i když bylo na mém kanále trošku nestandardní. A pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Díky Pavlisovi, že to natáčel a sestříhal takhle skvěle. A díky hlavně Vojtovi za super zápas, díky moc, kámo. Myslím, že jsme byli na stejno, ale měl jsem dneska možná trochu toho štěstí navíc. Ale byl jsi dobře připravený, ale prostě kam tě příště. Vůbec.